Všechny vás zdravím u dnešního vánočního pečení. Do mísy si dejte 200 g hladké mouky. Poté přidejte 100 g změkčeného másla, 2 polévkové lžíce cukru a 4 polévkové lžíce vlažné vody. A vypracujte těsto. Když máte takto vypracované těsto, tak ho dejte na hodinu odpočinout do lednice. Nyní si oloupeme kilo jablek a nakrájíme poté na menší kousky. Nakrájená jablka vložíme do hrnce. Vymačkáme si šťávu z jednoho pomeranče a z jednoho citronu. Šťávu z pomeranče a citronu naleju k umytým, oloupaným, nakrájeným jablkům. Přidám půlku lžičky zázvoru mletého, 2 lžičky z kořice mleté a 150 g cukru. Vše budeme vařit do změknutí jablek. Změklá jablka odstavíme a necháme vychladnout. Nyní si připravíme těsto do formy. Já si těsto rozválím v průměru na 26 cm. Těsto budu zarovnávat až po okraji. Když máme těsto ve formě takto krásně zarovnané, naplníme ho naší jablečnou směsí. Pokud jste měli jablka kyselější, je možné ještě přidat na závěr trochu cukru do směsi. Jablečný páj dáme péct na 180 stupňů přibližně na 45 minut.